Když se zamiluje kůň tam někde v pastvinách. Princi, bajajo, kde pak jste? Ještě tak někdy dám na tvou radu jít cestou přímo za nosem. Vždyť to byl hrozný kopec, samý kámen, samý výmol. No, aby ti nohy neupadly, mě taky bolí kopítka až u samého zadku a stěžuju si, nestěžuju. Jenže Koníku, ty máš nohy 4, když to já jenom 2. No právě. No, musím si na chvilku odpočinout. Tamhle vidím pěknou lavičku, pojď, posadíme se. Něco tady hrozně smrdí. To ty, Koníku? No dovolte, princi, leda bych místo sýru jedl síru, ale... No, když teda nesmrdíš, Koníku, tak mi aspoň nefuň za krk. Fuj, to jsem se lekl, princi, otočte se. To jsem rád, že vidím živé duše. Doufám, že nás nechceš sežrat. To bych si dal. Jedině přes mou mrtvolu. Mrtvé lidi já nemám rád. No, protože vy draci jíte své oběti raději živé, že? To je hrozný omyl. Vždyť já jsem nikdy nikoho nekousl, natož snědl, jakože Fufínek se jmenuju. A proč je to tak smutný, Fufínku? To má samota mě trápí. Vždyť z té vlhkosti a plísně si ani nikoho nemůžu pozvat na návštěvu. Však pojďte se podívat, jak to u mě vypadá. Fuj, to je ale vlhká díra. To už jsem dlouho neviděl teda. Ale znám někoho, komu by se tam líbilo. No baja jo, doufám, že myslíš třeba vodníka. Jenomže ten by z vlhkostí revma nedostal. Vždyť já se už bojím i pohnout, abych nespůsobil nějaké zemětřesení, jak mě praská v kloubech. Dívám se, že by to chtělo pořádnou rekonstrukci. No jo, rekonstrukce. Sežeňte někoho šikovného. Znáte dnešní řemeslníky. Ti vám naslibují hory doly, vyberou zálohu a frnk. A že už jsem se jich snažil hodně nahnat sem na opravu. Fufinku, ale my bychom možná o někom věděli. Víš co? My to domluvíme a dáme ti pak vědět, jo? To byste byli hodní kamarádi. Jo, to my jsme. Tak, dost řečí, Koníku. Víš, jak je to s těma tvýma zkratkama. Je to delší, za to horší cesta. Teď už půjdeme na zámek, pěkně po krásně turisticky značené cestě, jak jsem navrhoval už tamhle dole pod kopcem. Tak Fufínku, zatím na shledanou a Koníku, pěkně za mnou na zámek. Fufínku. No, šla jsem na houby, ale houby jsem našla. Musím si na chvilku odpočinout. Tady je taková pěkná lavička, já si tady na ní sednu a na chvilku si zdřímnu. Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já věru zlé, zkrátka chlapec, jak má být. Kde jsi? Za naší cesta, ať nepráší, hej, no jo, porád. Páni si, táneš se jak nějaká stará bába. Jazyk máš na vestě, kdybys byl sportovec jako já, tak teď nevypadá jak rozjetá ropucha. Stačí, že tak smrdíš. O, já myslel, že to smrdíte vy. Říkal jsi co? Že tady smrdí, teda sedí nějaká bába. Mohli bychom se jí zeptat na cestu. Paní domácí, kudy na zámek? Panáčku, u nás v kraji bývá zvykem, že když muž hovoří s dámou, tak nejdřív pozdraví. Ty asi nevíš, kdo já jsem? No řekni to, kdo já jsem. Ženštino, vaš svá slova, to je sám král Medard z Pačuánského království. No, král ještě ne, ale pěkně se to poslouchá. Když budeš takhle pěkně pokračovat, tak si možná na tebe vzpomenu při udělování povyšovacích dekretů. A možná taky tě umístím na královskou vývězku. No, abyste se z toho neposrali. No, mám pocit, že to už někdo stihl. Něco tady hrozně smrdíš, bábo. Já nevím, já nic necítím. Já z toho průvanu tady jsem dostala hroznou rýmu. Bábo, řekneš nám konečně, kudy na zámek? Panáčku, já sice necítím, ale vidím dobře. Vidíš tady tu velkou ceduli? No,
Co to je? Tady je cedule. Jak vrata od Stodoly? No ty ji nevidíš, ty se musíš tak hloupě ptát tady té báby. Teď to ví. No za co tě já platím, mě to nebaví. Stačí, že tě musím strpět na návštěvě. No nic, jdeme na zámek, drž se daleko za mnou, ať tě nemusím vidět a hlavně cítit, ty hrozně smrdíš, pojď, jdeme. No, hraje si na prince a přitom mu tepláky čouhají z bod. Ani nevíš, milá Petromilko, jak jsem rád, že už jsi ze studií doma. Pojď, posadíme se a budeš mi vykládat. Určitě máš co? Tatičku, však jsem se nemohla dočkat, až se vrátím ze studií domů. A konečně začneme s rekonstrukcí našeho zámku. Však je taky lecos napravovat. Už se i bojím kýchnout, aby mi něco nespadlo na hlavu. A že se mi zrovna hepčí. Pozdrav pán Bůh, tatičku. Snad jste nemocný. Podívej se, milá Petromilko, kolem sebe. To byly pořád nějaké pokusy. Jednou, že je zámek moc suchý, tak zařídím vlhkost. A výsledek? Moje staré revmatické klouby jsou tak zralé akorát na lázně. A díky plísním si z nás dělají srandu i v sousedních království. Prý naše orlí království můžeme přejmenovat na Hermelínov. To jsem při pokusech ohledně odstranění vlhkosti dostatečně nepočítala s difúzní vlhkostí u oken a odvedením vlhkosti ze zdiva pomocí vlhkovodů a... Zadrž, dceruško, zadrž a nemuť starého člověka věcmi, kterým nerozumí. Avšak věřím, že studia ti byly k užitku a že díky ním teď řádně zrekonstruuješ a zmodernizuješ náš zámek. Tatičku, už jsem vypracovala projekt na rekonstrukci a sanaci celého sídla a začneme ve sklepeních. Tam musíme vystavět nové odvodňovací štoly, následně bude potřeba základové zdivo odizolovat a... Ano, jenom nevím, jestli na to bude stačit naše královská pokladna. Vždyť jenom tvoje studia nás stály nemalé peníze. Tatičku, tak si na rekonstrukci půjčíme. Ostatně v zahraničí je to běžné a náš zámek tím získá na ceně. Snad máš pravdu, dceruško. Ale dal bych přednost radši konzervativnějšímu způsobu. A propo, už jsem ti říkal, že jsem na zámek pozval naše sousedy, Bajaju a Medarda. Tatičku, a konzervativnější způsob řešení našeho problému znamená, že mě chcete vdát? No, na začátek by nám mohli vypomoci v rámci dobrých sousedských vztahů. A třeba, kdo ví? Vítám vás, dnešní princové. Je nám nevýslovným potěšením, že jste nás poctili návštěvou. Rovněž vás vítám a doufám, že se u nás budete cítit jako doma. Králi a princezno, děkujeme za vlídné přivítání. Věřím, že mluvím za nás oba, když vám, milá princezno, složím poklonu k úspěšnému složení náročných studií. Děkuji, princi. Bajajo, hezká řeč, to jsem ho naučil já. On je teď můj nejlepší kámoš. O, já myslel, že nejlepší. Nejlepší bude veličenstvo, když nám ukážete naše komnaty, abych se mohl jít převléct a řádně ustrojit, protože moje uniforma je po náročné cestě jeden velký kekel. Jejda, jsme mi to ale hostitelé. Mluvíme a mluvíme a princové jsou jistě po dlouhé a náročné cestě unavení. Jenom prosím, nečekejte 5hvězdičkový hotel, to víte, jsme před rekonstrukcí. To znám, princezno, taky jsme nedávno rekonstruovali náš zámek. To naše království se taky tak nějak stále vyvíjí.
ten náš zámek opravujeme, odehrávají se tam různé práce na zámecké zahradě, nádvoří a tak nějak celkově to místo stále zalegujeme. No prostě posouváme dál. Princi, to u vás musíte mít velmi šikovné lidi. Jo, dost věcí zvládnu sám, ostatně slovo makáme, my nejví cizí. O, to je zajímavé, že mozoly na rukou mám já. A taky se o tom rád pochlubíš na královské vývězce, že, Medárde? Je-li tomu tak, princi? Chcete princezno říct, že snad kecám? Ne, právě naopak. Chtěla jsem vás poprosit o rady a možná o pár šikovných řemeslníků. Jasně, nějak to zařídím. Ostatně při cestě na zámek jsem si všiml, že byste potřebovali opravit zdi kolem zámecké zahrady. Víte, princezno, jak dlouho mi trvá takové betonování? To je jednoduché, princi. Tak 3 týdny. To je moc, princezno, uberte. 2 týdny? To je pořád moc, nebojte se, uberte ještě víc. Princi, snad ne jeden. Jeden den, i s natřením. Ale princi, vždyť beton zraje několik týdnů. Princezno, nejste první ani poslední, kdo mu to říká. Ale je to marný. Taky tady podle těch vlhkých zdí vidím, že byste potřebovali vyměnit pár tašek na střeše. Pokud se neurazíte, tak vám můžu pár tašek ze svých skromných zásob darovat. Myslíte z těch, které už jste dávno rozdal a které vám stejně neříkali, pane? No pokud můžu, já osobně bych začal opravou trámu. Jinak by to mohlo. Pomoc! Drak! Zachraň se, kdo můžeš! Pomoc! Letí sem, aby se zmocnil princezny. To ví i ten můj nejmenší vojáček. Ale nebojte se, princezno, nenechám vás v tom. Všechno tak nějak zařídím. Princi Medárde, vy vyrazíte na draka, abyste mu to natřel, že? No, leda tak štětku od modré barvy. No, veličenstvo, tak bych to úplně nenazval. Princi, moc ráda bych viděla, jak s drakem zametete. No, zamete. A přitom bude držet koště. No, pro začátek bych na královské vývězce aktuálně informoval lid o nutnosti skoncovat s drakem. Uvidíte, veličenstvo, přihlásí se tolik bojovníků, že i fronta ke kostelu bude. Oni na mě všude moc drží. Ale princi, já myslela, že to vy sám vyrazíte na draka. Vždyť dle vašich slov přece jenom vy sám na celém širém světě jste schopný s drakem zatočit. Když jinak nedáte, princezno, ale vezmu si sebou svých 8 chlapů, který mám pod sebou. No, ve věku od 10 do 60 let. Však oni to společně nějak zvládnou. Princi, moc ráda půjdu do boje proti drakovi s váma. Je-li tomu tak, tak princi Medárde, přeji vám hodně štěstí v boji s drakem a Celuško, ty se mi v pořádku vráť. No, to vám teda pěkně děkuju, veličenstvo. Princi, Bajo, vy mě omluvte. Musím si jít lehnout. Z toho všeho nějak rozbolela hlava. Doktore! Koníku, vstávat. Musíme rychle najít draka, než Medár zase něco provede. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno a i když je tma jako v rámci, noc nemá celkem žádnou šanci. Statistika údaje má však ceny. Kde ten Medard je? Naposledy jsem ho viděla, když před vstupem do lesa musel nutně zkontrolovat ustrojenost a střízlivost svých mužů. Prýže neustrojenost v žádném případě netoleruje a alkohol už vůbec ne. No, teď tu není ani Medard, ani vojáci, ani toho draka nevidím. No, podívám se třeba tamhle, třeba budu mít štěstí.
Kde ta ženská zase je? Ženský má samý problémy. To já říkám pořád. Ženský jsou tak akorát dobrý na to, aby jim chlap občas donesl nějaký to kvítko. Jo. Je to s tím jako s tím kvítkem. Seřezat, svázat a hodit do vody. To mi chlapi, to je něco jiného. To mi chlapi. Třeba já. Co? Jak jsem se hrdě vrhl do plamenu, když hořel sousedův zámek a zachraňoval jsem, co se dá. No, co se dá ukrást, že? Nebo jak jsem já a mý bráchové. Čurali na sněhuláka, to je teda opravdu hrdinský čin. Jenomže ten sněhulák byl na okenní římce až v druhém patře. Nebo jak jsem hrdině zachraňoval lid před tornádem, povodní a válkou. Jo, z bezpečí svého zámku. Teď máš strach, že? Protože jsi v lese sám, chlapi šli bez tak na pivo a každou chvíli se to může objevit. Ty neumíš číst, ty neumíš ani mluvit, to je koktavá mládež. No tak přeci to řeknu normálně, drak. Co teď? No, budu dělat, že běžím pro posily, ale mezi námi, kdo uteče, vyhraje. Princi, cítím v nozdrách, že už tam brzo budem a také kopítka se mi kroutí vlhkem. Ahoj, Fufinku. Ahoj kamarádi, rád vás vidím, vy jste na mě nezapomněli. Ne. Fufinku, ty jsi tomu ale dal, ty ses byl proletět, že? Na zámku si způsobil hotové pozdvižení. Zboural si kus střechy a ještě navíc se roznesla fáma, že... No roznesla, víme dobře, kdo ji roznesl. Že jak se objeví drak nad zámkem, tak to vždycky znamená prý jenom jedno, že chce sežrat princeznu. A kdo to prosím vás říká? Princ Medard to říkal. Ten toho já moc dobře znám, my jsme toho spolu zažili. Pořád mi říkal, že jsem jak jeho nejlepší kámoš. To bylo pořád ukaž zuby, plivní oheň. No, mimochodem, ten sousedův zámek, to máme asi na svědomí my. Ale to už je dávno. Pak jsem se jednoho dne na královské vývězce dočetl, že prý jsem pyroman, jsem na princezny a dokonce, že mu chci prý ukrást království. A to mě vám tak dopálilo, že jsem měl z toho chutí plivnout na tu jeho vývězku a zprovodit tu jednou provždy z povrchu zemského. No, Fufinku, to jsi měl udělat. A kam jsi vlastně letěl? Letěl jsem od konopné báby. Byl jsem si tam pro mazání na revma. Bába měla zrovna čerstvě sklizeno, tak jsme popili trochu toho konopného likéru, zakousli nějaký ty koláčky, to vám byla sranda. No, akorát až na zpáteční cestě jsem měl trochu problémy udržet letovou hladinu. To jste si teda ale pěkně vyhodili z kopítka. Naposledy jsem takhle slyšel o někom, který když se rozšoupl, tak jedl knoflíky z uniformy. To bych chtěl vidět, to musí být hrozná sranda. No. Ale teď už mě kamarádi omluvte. Jsem celý unavený a to víte. Ach, to konopí. Fufinku, tak až se vyspíš, tak přileď na zámek. Princezna ti ráda poradí z rekonstrukcí tvojí sluje. To jste hodní kamarádi. Jo. Ale to já musím přiletět s nějakým dárkem. Fufinku, pan král má taky revma. Já si myslím, že si budete určitě rozumět. Tak mu vezmi trochu toho tvého mazání. A princezna, pokud vím, to je na sladký. Tak děkuji za radu. To já určitě vezmu trochu toho mazání a ještě mi tady zbyly nějaké ty koláčky od konopné báby, tak já je vezmu s sebou. Jo. Ale teď už mě kamarádi omluvte, musím si opravdu zdřímnout. Ach to konopí. Tak, dobrou noc. Fufínku, dobrou noc a uvidíme se zítra na zámku. Nashledanou. Co to vidím? Jsem to já ale blázen. Princi, tak vy jste s ním opravdu zametl a sám? Vy jste že sám, co pak tady vidíte někoho dalšího? No a kde
máte svých 8 chlapů. Já jsem nikdy o žádných chlapech nemluvil. Ale princi, říkal jste přece, že... Chcete princesto říct, že snad kecám? Ale Tak, teď půjdeme spolu hezky na zámek a tam všem řekneme, jak je já jsem to hrdina. tatičku? Petromilko, ty ses mi vrátila a celá. No, tatičku, je to na dlouhé povídání. Tady jsem a tady nemáte veličenstvo. Jak jsem slíbil, tak jsem udělal. Drak je mrtev a žiju já, ale byl to boj. Princi Medarde, popravdě moc jsem nevěřil, že to zvládnete. A proč bych to jako neměl zvládnout? No, vojáci mě říkali, že výprava, že se nejde na draka, ale že celá výprava je na draka. A taky něco o vašem orientačním nesmyslu, prý se ztratíte ve vlastním království. Sám jsem je poslal dom, jenom by mě překáželi. No, a k čemu by ti taky byli, když někteří meč ještě neuzvednou a druzí ho už neuzvednou. Dobrý den, pane králi. Dobrý den, Petromilko. Podle opilých vojáků na nádvoří se usoudil, že výprava na draka se asi moc nezdařila. Ale nezoufejte, mám pro vás dobrou zprávu. Dovolili jsme si na zámek pozvat někoho, kdo má lék na vaše revma. Moc děkuji, princi Bajo, ale obávám se, že nebudu mít čím zaplatit. Poslední návštěva pačuánského vojska v královském šenku nás stály poslední peníze. Pane králi, peníze potřebovat nebudete. Dotyčný by si dovolil tady princeznu požádat o, cože, o moji ruku? Ne, o radu. Jedná se o stavbu a ne o svatbu. Jak tady můžete mluvit o takových hloupostech? Já jsem nějakým způsobem přeci hrdina. A když už mluvíte o svatbě, tak jedině o mé. Jenom já mám nárok na princeznínu ruku. Vždyť já jsem přeci nějakým způsobem toho draka zabil. Teda ten kecá, až se mu od huby práší. Není to už trochu moc, Medarde Medardoviči? A podívejte, přilétá drák. To je přelud. Já jsem přeci toho draka zabil, tady princezna mi to nějakým způsobem může dosvědčit. Já ti dám přelud, Medarde, a už ty nějaký přelud někdy kousl, co takhle z ucho nebo zadek. Ne, ucho není zadek, jen počkej na mě, Medarde. Pane králi, Petromilko, nebojte se, to je náš kamarád Fufínek. Přinesl lék na revma. A rád by totiž požádal princeznu o radu při rekonstrukci své sluje. Moc ráda dráčkovi pomůžu, však taky mám na to školu. S rekonstrukcí bych, dceruško, zatím tak nepospíchal. Pamatuješ si, jak jsi mi vždycky vyčítala zdlouhavost a složitost našeho stavebního řízení? Zatímco jsi byla na studiích, tak jsem se rozhodl vydat nový stavební zákon. Sice se nám to trošku zadrhlo, od té doby se nepoložila cihla na cihlu. Ale nezoufej, už jsem pozval ze zahraničí někoho, kdo nám to opraví. Jsou někde od moře, někde z ostrova, myslím nějakého pirátského ostrova. A jsou to prý odborníci na všechno. Tatičku, a kdo to říká? Oni to říkají. Ale zatím, než dorazí na zámek, tak si vás všechny dovoluju pozvat na oslavu promocí mé milované jediné dcerušky Petromilky. Hurá, jdeme Hurá! Ahoj! Pak věcí nastal zvon, já došel jsem si proti, protože už mě děje